small. V noci horko. Dělali jsme vedle hutí a ráno jsme byli jako indiáni, protože tam pálili kdejaký flačky a takový červenavý popílek, jo, jsme to všechno, co z tebe lezlo, lezlo do jiného. No tam musí všechno v okrenu, co musí Kačo! A přijde domů. Jo. Jo, přijde, přijde, ale domů nepřijde, sedne si před vrata a bojí se. Tak veme, když mi vidí, tak veme klacek, přinesem jo a jde domů. Tak za tě zdár, Míro. Ahoj. Tak pojď. Pojď se projít. Tak jmenuji. Taky, ke mně. Tak pojď. Kačo! Sedni si, sedni. Taky. Lehni. Agi. Lehni. Na pravou stranu. Tak si lehni. Jdeme domů.